Přinášíme vám reportáž z tématu, které nebývá tak úplně obvyklé v těchto našich vstupech, ale protože náš reportér Martin Chámer mohl být u toho, když se v Zoo Praha narodilo nové gorilí mládě, a tak můžeme mít svědectví okamžiku, kdy se daří záchrana ohrožených druhů, tak se s vámi teď tak pro radost velice rádi podělíme o reportáž. Kidživu začala být, tuším, po 10. hodině večerní neklidná, potom před tou půl jednou se schovala do nejtemnějšího místa a odtamtud už vyšla s mládětem. Byl ten porod tedy samotný, ten vlastní porod, byl tedy dost rychlý. To mládě začalo pít ještě před jednou hodinou, nebo bylo to potvrzeno ještě před jednou hodinou, takže opravdu to byla akce zkušené matky. Ještě bych nepředbíhal, ale zatím musím to zaklepat, probíhá všechno velmi dobře. A to v tom smyslu, že dobře proběhl ten porod, dobře tedy ta Kidživu se o něj stará, konec konců je to už její páté mládě, takže je to zkušená matka a i v té skupině je relativně klid, byť teď tedy Kisumu pod vlivem návštěvníků a kamer přece jenom párkrát podnikl ten svůj simulovaný útok. Ale jinak vidíte, že ten samec, a vlastně teď to potvrzuje, že se drží tak stranou a kontroluje tu situaci a snaží se zažehnat případné hrozící nebezpečí nebo to, co by za nebezpečí mohlo být považováno. Myslím, že to vnímají ty gorily ve spojení s tou matkou, stejně jako my bychom vnímali lidské novorozeně ve spojení s jeho matkou, případně s rodiči a samozřejmě ta Kidživu jako matka mláďat má to postavení špičkové. Mládě se samozřejmě živí mateřským mlékem, je to velmi podobné jako u lidí, je to podobné jako s novorozenětem. Často dostávám i otázky, kdy co tedy jí jiného než to mléko, no nic jiného. A ještě dlouhou dobu, mnoho měsíců to tak zůstane. Ten chov je koordinován na evropské úrovni, čili evropský koordinátor toho chovu navrhuje, kam která gorila by měla jít, protože má přehled o všech těch gorilách. Samozřejmě je to i předmětem nějaké diskuze, nějakého lobbingu, ale v zásadě je nemyslitelné chovat gorily bez toho, že by se spolupracovalo s ostatními zoologickými zahradami. Naše pozice je velmi dobrá. Díky tomu také jsme dostali povolení k tomu, aby se mohla dorozmnožovat Duny a kromě ní i Kidživu. Tam jde o to, že tedy ta Duny je geneticky cenná, čili tam to mládě to bylo vcelku jasné, ale právě aby nevyrůstalo samo, tak proto i povolení pro Kidživu a proto tedy dnes tady máme ta dvě mláďata.